XCOM, Enemy Unknown. Tak jo, poslední dvě mise nebyly ideální. Co se dá bohužel dělat? Žádné součástky nejsou poškozené, takže nebudeme nic prodávat. Napájecí generátor bude za den, OK. Jak daleko, nebo jak dlouho budou ještě naši vojáci neschopní? 12, Balrog bude dlouho. To je špatný lidi, to je špatný. 5 a 4, dobře no. A Balroga musíme přepsat na 5. Chtějí 2 skoupy, dají nám 3 techniky. Co je docela dobrá nabídka, popravdě. Skoup stojí kolik? Skoup stojí 13, to je hodně dobrá nabídka, za 26 3 technici. Takže musíme ale něco prodat. Tak, nakoupíme 2 skoupy. My bychom popravdě nějaký potřebovali pro sebe, jo? Takže já si taky ještě něco prodám a udělám další skoupy pro nás. Aspoň jeden. Tak, zapomněl jsem si zapnout stopky. No spíš vyresetovat po poslední epizodě. Stop, reset, start. Tak, monitorovací místnost, nevyřešené žádosti. Tady máte vaše 2 skoupy. A my máme další 3 techniky. Jak jsme na tom? 7 vědců, 19 techniků. To není špatný. To není špatný. A paprskový zbraně budou za 2 dny. Máme zadržovací celu, takže můžeme začít používat oblokomet. A taky máme paprskáče. A kolik stojí? Nejdřív, než se podíváme, tak dáme nějaké nové věci dělat. 23 dní. Já myslím, že brnění je další na řadě teďka. Chvilku se obejdeme bez laserových odstřelovaček a laserových kulometů. A jako další se vydáme na brnění. Teďka, kolik chcete za ty pušky? Docela dost. Dejte mě 2 pušky. Jsem se lekl, že hra spadla. Jsem právě myslel, že tahle animačka se ukázala hnedka po tom, co jsme ty pušky vyzkoumali, ne? Po tom, co jednu koupíme. Hned jak zčernala obrazovka, tak jsem se lekl, že to celý slítlo. Tak máme laser. A pistole jsou levný. Nezapomenout si je vybavit. Jo, to je něco, co by bylo docela špatný, kdybychom udělali. OK, 2 vojáci jsou ve službě. A budeme mít misi rady. 2 technici. Tohle je další mise ze Slingshotu. A je to mizerná mise ze Slingshotu. Terror mise. Looks like they've changed their tactics. But why? Why do this? It's a message to the entire world that nothing can stop them.
Takže, pánové. Tady nám to v poslední sérii šlo všechno do úplného hajzlu. Naše jediná naděje je, že jsme dostali zpátky ty lepší vojáky. I když Ghost Hand a Kopeček jsou ještě furt první levely, je to furt lepší než někdo, kdo není vůbec vylevelovaný. Bohužel nemáme Balroga, ale s tím nic neuděláme, takže budeme mít dva útočníky. Budeme mít Ghost Hand a budeme mít Kopečka. Jeden útočník dostane brokovníci z toho důvodu, že budeme narážet na krysalidy a krysalidi útočí na blízko. Nebo můžeme mít dvě laserové pušky. Já teď nevím, jestli to je lepší než brokovnice. To popravdě netuším teďka. No, ne, to jsem nechtěl. Tak, laserová puška pistole. Já myslím, že si koupíme ještě jednu laserovku. Jestli na ní máme. Máme. Fajn, jen tak nám to vyšlo. A budeme mít všichni laserovky. Nebo takhle všichni až na odstřelovače. Protože laserový odstřelovačky ještě nemáme. No, vy dva máte hodně podobný účesy. Kopečku, změníme ti účes. No dobře, můžeš dostat třeba tohle a dostaneš nějaký cool bousy. Jo, fajn, takhle budeš vypadat Kopečkou teď. Ještě něco, lékárnička, tříštivý granáty, Balrog měl ty dva granáty, že jo, ale Balroga teďka nemáme, no, takže to nám k ničemu není. Někdo z vás dostane oblukomet. A Ghost Hand dostane scope, tomu přidá plus 10% šanci na zásah za cenu granátu. Tak pánové, na vás teďka záleží osud XCOMu. Jsem nervózní, nemůžu říct, že nejsem. Putting down in Mexico for this mission. Central, this is Big Sky. Confirm signal uplink. Strike team is in position near the terror site. Awaiting confirmation. Solid copy, Big Sky. Strike One has been given the green light. Your highest priority is to protect those civilians. Aspoň, že jsem si nezapomněl vybavit ty pitomí pušky, teda. Já jsem Ghost Handovi nedal tu lepší pistoli. Tak historie se tak trošku opakuje, ale aspoň máme ty pušky, když už nemáme tu pistoli u něj. Takže netrápí mě to tolik, jak by asi mělo. Ani Wesker nemá tu lepší pistoli. A nechci zase tolik lidí spát za ty auta. Půjdou odtamtuť. Vždycky jdou odtamtuť, pokud se nepletu. Tady je totiž most. Dobrá práce. Ty nemáš zásah. Dobrá práce, Ashi. Pochvala. A co seš ty zač? Kopeček. Kopečku, tebe pošleme trošku doprava, jenom takhle. A budeme čekat, jestli přijdou další jednotky. A vepředu je civilista, který právě umře. Protože u mě explodovalo auto. Jsem se ani nevšiml, že hořelo. Další flot 3. Vlastně minuli, to nevadí. Jednou Foltra nevidíme, ale je za tím blbým autem. Skvělý. Ghost Hand, ty využiješ toho, že seš na místě a budeš hlídkovat odstřelovačkou.
a Veskra dáme na lepší pozici, kde na to Foltra uvidí, pokud se rozhodne k nám přilítnout. A kopečku, ty můžeš zůstat asi kde seš, co? Si myslím. Tak pojď, kamaráde, jen pojď! Jedna minuta. Snad dostaneme ještě další hlídky. Ghost Hand. Jen tak do toho, jen tak do toho, do toho, do toho, do toho! A další hlídku už nedostaneme. Každopádně ten Folter je flanknutý. Což je docela hodně dobře pro nás. Mohl by ale střílet někdo, kdo nemá skoro žádnou munice. Vy všichni nemáte skoro žádnou munice. Až na Ghost Handa. Dobrá práce. Nabít. Hlídka, hlídka. Něco se tam prej děje, vzadu. Hra přesunula kameru úplně někam do hajzlu. Když se lidi tam vraždějí civilně, no. Nabít, hlídka, hlídka, nabít. Civilové jsou až můj druhý cíl. Hlavní cíl je přežít. I kdybych měl zachránit celou misi jednou civila. Tady je plný krytí. Tady to je super Veskra. Tam zůstaneš. No spíš Ghost Hand by tam měl jít. Ten se totiž nebude muset pohybovat. Nebo neměl by se pohybovat, že jo? Protože potom nemůže používat odstřelovačku. Fantastický, Ješi. Naprosto fantastický. A dostaneme další hlídky, protože se přibližují. Nebo jednu hlídku, myslím. To je ono, Veskre. To je ono! Zombert. The bite seems to have turned him into a zombie. Dva zombert. Veskr na ně nevidí. To znamená hlídka. Hlídka. Ty máš 79 na zásah. S tím, že bys mohl použít rychlejší střelba, mít 64 na zásah, ale vystřelit dvakrát. Kdyby trefili oboje, bylo by to dost úžasný. Jedna, no tak, jen tak do toho, tref druhou. Škoda, co se dá dělat. Trefil aspoň jednou, takže... Takže může být i mnohem hůř. Kdyby netrefil ani jednu z těch dvou, tak to bych teprve potom byl naštvaný, no. Tak, vyblí se tam hezky. Jo, ono se vlastně z nich po třech tazích stane krysalic, co? Tak jo, no. Tak to máme o něco větší problém. Tak ty zabiješ civila. OK. A zombert půjde dolů. A schoval se za autem. Protože tak daleko, myslím, tenhle tak nedojde k tomu civilovi až. Tady dole. Tref se, prosím Ghost Hande, tref se. Bylo by to fantastický, kdyby se strefil. Bylo by to ta nejlepší věc na světě. JO! To je ono, pánové, to je ono, to je ono! Tref se, tref se. Nevadí, nevadí, kopečku to vůbec nevadí, nestresuj se. Tak, to nevadí, on nebude útočit tenhle tak, on už použil oba své tahy, takže tohle je naprosto v pořádku. Není důvod, aby střílel někdo jiný než Ješ. Nevadí. Vadí, protože ten zombard je za tím autem. Ale nevadí to až za stolik. Ty nemáš výstřel, ty netrefíš. Tak je přesuneme dopředu. To docela vadí. To už není tak ideální.
Zombard za věci byla teďka. Další zombard. To už zase tak dobrý není. A bude další zombard z tohle civila. A jeden krystalice stahuje, to je dobře. To je hodně dobře. Vrací se zpátky, ale aspoň to znamená, že použil oba své tahy. Nevadí. Ne, vadí no, tak ale jako... Na nich je dobrý, že čím blíž jsou, tím lepší šanci na zásah máme. A čím blíž taky jsou, tím blíž jsme my ke smrti. OK, náš největší následující problém je, že nám pomalu dochází munice. Ash už nemá žádnou. Koho se potřebujeme zbavit? To zombrata, protože ten je nejblíž. Fajn. To znamená, že to zombrata dodělá jedna rána z pistola. Pokud se teda trefí. 96% to by mohl. Nebo můžeme dát rychlou střelbu a střelit dvakrát pistolina krysalida. A toho zombrata dodělat někým jiným. Třeba tady kopečkem. Jaký jsou vaše šance na zásah? No, není to špatný, no. Takže já myslím, že přesně to uděláme. Ashi, pistole. Rychlá střelba. Nebo můžeš střelit jednou a dodělat toho krysalida vzadu, no. Máme spoustu možností teďka. Ale myslím... Víš co, Ashi, ty budeš táhnout jako poslední. Nejdřív uvidíme, co dostaneme z těchto dvou. A potom, jestli zbyde jenom jeden, pokud se Kopečkovi podaří zabít toho zombrata a pokud se Veskrovi podaří zabít toho krysalida, můžeme vzít Ashe a můžeme dát run and gun a můžeme doběhnout k tomu krysalidovi a zavraždit ho. Otázka je, kolik zranění dává ta pistole. Až 3 body zranění, takže stejně ho nezabijeme to, tenhle tak, takže to je jedno. Takže na tom nezáleží, náš plán nevyjde. Aspoň ne podle mých představ. Víš co, stejně budeš táhnout jako poslední. Já vím, já teď furt říkám, že něco udělám a potom hnedka říkám, že to neudělám, ale já se snažím přemýšlet teďka, co je nejlepší. Nejlepší plán. Wesker má run and gun, Kopeček má kouřák. A Ash nemá munici, ale má run and gun a má double shot. Buď to se Ash stáhne na běsy a bude příští tah střílet. Nebo bude používat laserovou pistoli. To ještě uvidíme, nejdřív budeme táhnout s těmahle dvouma. Takže na tom nezáleží. To je ono! Veskr je povýšený. A ty než začneš střílet, tak se prosím tě stáhni. Potřebujeme být co nejdál od těch nepřátel. Tak tohle je špatný, lidi. Tohle je špatný, jo. To znamená, že Ashův plán na přebíjení končí, protože Ash musí střílet potom zombartovi. Tref tu druhou. Děkuju. On stihne zautočit tenhle tah. Korva. Zrovna když dostal povýšení. To byla moje chyba. Já jsem vůbec neměl běhat tak daleko dopředu.
Ash si musí v každém případě nabít. Bez Ashe to nezvládneme. A musím hrát trošku líp, jinak ztratíme všechny dobrý rekruty. A už se z toho nezotavíme. Nevyšlo. Lidi, tohle není dobrý. Tak, ten krysalit už tenhle tak útočit nemůže. Ghostzender má náboje. Nemůžeme s nikým táhnout dopředu, jo? To by byla blbost. Jsem 79 na zásah. Co ten krysalit? 69. 54. Tref tu druhou. Škoda. Dobře, ten už nebude mít útok tenhle tah, to nevadí, že se k němu dostane. Budeme mít akorát o to větší šanci na zásah. A těch zombertů se zas tak nebojím, problém je, pokud budou krysa lidi dělat další, že jo? To potom bude horší. Fajn. Ještě na tom nejsme nejhůř. Nejsme na tom dobře, ale nejsme na tom nejhůř, no. Každopádně nesmíme ztrácet každou misi jednoho vojáka. To by bylo po Krysalidovi. A Guzende. 85 na Zombrata vzadu. To znamená, že ty budeš střílet na jednoho z těch Zombrtů, ale až potom, co uvidíme, co zvládne Ash. Ne, nepotřebuješ žádnou Gun ani. Zvládneš to bez něj. To je pro mě novinka, Zombrty nejde ani flankovat. Protože nepoužívají krytí, jasně. To dává smysl, ok. Fajn. A Ghostden střílí na Zombrata vzadu. 100% šance na kritický zásah. Fajn. Začínám být hodně nervózní, nebudu lhát. Jako, tohle není ideální. No, hlavně ne, když máme novýho Krysalida, no. Když ten Zombert byl skoro mrtvej. A do hajzlu! Beze slov. Tak jsme zase v té fáze, kdy se to celý začne řítit do úplného hajzlu. Krysalid příští tak odělá kopečka. A to jsme ani nezačínali tak špatně. To mě štve. Začínali jsme dobře, ale prostě se to pokurvilo, protože máme až moc zombertů, protože krysalidi prej, že jo, ono zomberty nemáme dostávat, pokud krysalidi nezabijou, takhle, pokud krysalidi zabijou NPCčko během toho, co na ní vidíme, tak se z ní stane zombert. Problém je, že to se nestalo a i tak jsme dostali zomberty, takže já netuším, co se sakra děje. Absolutně nechápu, proč máme tolik zombertů, protože bychom neměli mít. Pokud ty krysalidi zabijou NPCčko, co je schovaný někde za tou mlhou, tak by z něj neměl být zombert. Teď už je úplně jedno, co udělám, protože... ...to už ten demrtový tak jako tak.
Takže tahle teronomie se bude selhání, ale jako... neměla by být. Protože bychom neměli dostat zomberty, pokud je ty krysalidi nezabijou, když je nevidíme. Jo. V té hře se totiž zase něco skurvilo. A dává mě nepřátelé, když mě nemá dávat nepřátelé. Tady bylo až moc jednotek, který tady být vůbec neměli. Každopádně to ještě nezdáváme. A máme tady ten klasický bug, když se to sekne na téhle obrazovce. To nevadí, dáme uložit a odejít. Jo, aha, tak nejenom, tak já musím schodit celou hru. Protože já přísahám, že ty zombrti tam prostě neměli být, pokud je ty krysa lidi zabili mezi tím, co byli zakrytý mlhou. If we don't start recruiting new soldiers through the barracks soon, we're not going to win this fight. Za 13 dní. I'm sure the troops will be eager to get out there and even up the body count. Our worst suspicions may have been true after all. No, jako tohle nejspíš bude už teďka taky selhání. Kvůli tomu, že jsem dostal, že jsem nezvládnul tu teror misi, no. Ztratil jsem moc vojáků, uvidíme. Nebudu to zdávat. V žádném případě. Máme hotový mimozemský materiály. To znamená, že chceme krunýřovou zbroj. A máme UFO. Pošleme stíhačku. A teď by bylo fajn, jako jediná šance, jak se z tohle můžeme zotavit, je teďka vylevelovat bojáky bez toho, aby všichni pochcípali. To už je to větší UFO. Dostatek je tak na třetí level přinejmenším. Jo, dostatek je na tak třetí level a potom můžeme začít pracovat, ale jinak to asi nepůjde. Protože všichni kromě Balroga jsou úplní nováčci. Komu dáme oblokomet? Repráčkovi. A komu pak dáme lékárničku, co? Třeba tobě? Proč ne? Udělám, co bude v mých silách, aby jsme se z tohle dostali, no, ale jako... Můžu říct předem, že to nevidím moc růžově. Pozitivně. A Balrog nepotřebuje pistoli, protože ten pistole nenosí. Heavyové nemají, to mají raketomet. Touching down. You'll be heading into Japan for the next mission. Central, this is Big Sky. Strike one is ready to secure the craft. Copy, Big Sky. To je problém toho Ironmana. Že člověk udělá jednu chybu a může to znamenat jeho konec. Ale... Já jsem zastánce toho názoru, že hrát tuhle hru bez Ironmana nemá žádný smysl. A je to nulová zábava pro mě aspoň teda. Pokud se tím někdo baví, tak fajn, že jo. Lidi baví různé hry, ale já bych se u XCOMu bez Ironmana unudil k smrti. Takže nemusíte čekat, že bych někdy v životě hrál bez něj. I když to znamená tohle, ale v tom je taky zábava té hry. Strašně málo her má prostě takový ty stavy, kde se ta hra může úplně skurvit. Že se člověk dostane až do game overu. Víc her to potřebuje. Tak jo. Samozřejmě to nejlíp funguje takhle u taktických her, že jo. Já myslím si, že by to třeba fungovalo CHV, CODčka, jo. Umřu před posledními se hraju od začátku. No, musíme teďka dělat především na těch menších misích a tam vylevelovat vojáky. Hned jak dostaneme nějaký penízky, tak musíme najmout tak 10 nových rekrutů. Toho nového, co jsme dostali, ještě budeme muset pojmenovat. Kouknu do seznamu lidí a někoho vybereme.
A na druhou stranu dveří půjde Balrog, toho chci mít vepředu. A to už je sprint. Jo, tady ještě krytí, tak fajn. Jsem právě neviděl, kam poslat Vipera, ale máme ještě krytí. Ještě to jde. A Balrog má hodně života teda. Hodně života! OK, máme klid. Dobrý vědět. Jo, tohle ten standardní layout to UFO. Do hajzlu. Omlouvám, jsem to otevřel. Naštěstí tam nic není. To je přesně to, proč říkám, že je tuhle hru lepší hrát na zatraceném gamepadu než na myši, protože tyhle věci se tam tolik nedějou, že se člověk omlouvám prostě přepíchne takhle a otevře dveře, za kterýma by mohlo být 85 tisíc nepřátel. A zase samozřejmě myš je pohotovější, že jo. Takže má to své plus a mínus, no. Naštěstí tady nikdo teda nebyl za těma dveřma, no, to je jediný, co mě tak nějak pomáhá. Tři floutři a outsider. I have a visual on the target. Tak si přehlíd Balrogu, hezký. Byly to tři floutři, že jo? Takže tam ještě dva budou. Nebo jeden tam bude. Mohl jsem toho outsidera zajmout, ale nechtěl jsem nic riskovat, když tam byly ty dva floutři vedle něj. To byla chyba. To byla obrovská chyba. Každopádně to ještě není tak hrozný, jak by být mohlo. Když poslíme dostatek lidí na hlídky, mělo by to nějak jít. Ten nevím, jestli na něj uvidí popravdě. To je docela taky takový riskantní. Dobře, to je naše jediné štěstí, že si pro nás tenhle tah vůbec nejdou. Budou ale hlídkovat v tom případě. Ale jak říkám, vždycky tuhle hru můžu hrát i dva. A je to zavřený? Jo, jsem se jenom bál, jestli to tady nebylo třeba otevřený z téhle strany a nemůžou nás tam flanknout, ale ne, to jenom se nevykreslo, aby jsme za to mohli vidět. No, chodí tam, no. A jeden je hnedka tady za zdí, Mindmeldu je tam. Takže to vypadá, že si jdou pro nás pomalu, takže ještě počkáme jeden tak. To nejmenším. Dobře, ty nikoho nevidíš. To nevím, jestli zrovna dobře nebo špatně. Každopádně nikoho nevidíš. Ty taky ne. Tak to je zajímavý, lidi. To je zajímavý. Musíme... Je jako fajn zase, že to jsou sektoidi, protože na nich aspoň můžeme snad vylevelovat nějakého toho nováčka. Ono tam je potom vylepšení pro důstojnickou školu, že jim to okamžitě potom, co nabereme nový vojáky, dá první úroveň a to je hodně dobrý. Že jim to automaticky přidělí třídu a je tady za rohem furt. Přesně tady. Tak ne, no, to nevyšlo. Hanis se nám netrfil. OK. Reproduktor zareaguje. Pane sektoide? Fajn, reproduktor je na levelu. A další sektoid budete za rohem.
Dobře, dobře, to by bylo. Ale ještě je někdo někde, protože nemáme ještě konec mise. Ten kde není moc dobrý krytí teda, no. Nesmíme přijít do Balroga. Balrog je, myslím, naše úplně poslední zrnko naděje, že tohle dopadne nějak dobře. A budu muset vylečit repráčku. Já jsem to udělal už tenhle tak, ale... tak nějak jsem pozapomněl. Jsou v lese. OK, dobře. Ne, nejsou v lese. Jsou hnedka s náma fufu. Nebo byli s náma fufu. OK, tak to by byl úspěch. Tak jsme ani repráčka léčit nemuseli, bude sice chvilku mimo boj, no, ale přežil. 9 dní, může být hůř. Máme poškozený součástky. A máme pojištění. Aspoň něco. Takže s tebe máme nový asalta, což je super. Run and gun rozhodně potřebujeme a máme novou podporu, OK. Hlavně, že to jsou aspoň nějaký třídy, který ještě nemáme. Nebo už nemáme, no. Jaromír Hrubý, no. Tak ne, tak budeme potřebovat nějakýho novýho vojáka, tak já to pojmenuju. Kredity 73, satelit bude za 2 dny, zpráva rada bude za 5 dní, OK. Jak jsme na tom s panikou? Nemáme Mexiko, Kanada bude muset dostat satelit a jinak to je ještě dobrý. Tak jo, no, tak máme hnedka mimozemský útok. Commander, we have multiple reports of new abductions in progress. The locations are marked on the hologlobe. OK, dobře. Takže tady je to, co si myslím, že udělám. Nepůjdeme do Ruska a nepůjdeme do Egypta. Když nepůjdeme do Ruska ani do Egypta, tak ty dva dostanou paniku na maximum. Takže budou červený, jako je Kanada, protože když do těch zemí nejdeme, tak dostanou, myslím, 2 body paniky. Ale já do Ruska chci hodit satelit tak jako tak, protože Rusko nám se satelitem dá nejvíc peněz, 150 navíc za měsíc, takže to mě nevadí, že Rusko dostane 2 další čárky a bude na maximální panice, protože do něj ten satelit chci hodit tak jako tak a Káhiru obětuju. Protože já chci novýho rekruta. Já chci novou podporu. Poručík, to je kolikátá úroveň? To je... Poručík je... 4. úroveň, no. Takže tady se není o čem bavit. Jdeme do té 3. lokace. Ať to bylo cokoliv, už se nepamatuju ani. Jdeme do Kanady. A navíc v Kanadě snížíme paniku ještě. Jo, no, my nemáme moc na výběr, takže asi tak. Každopádně máme Balroga, takže snad nějaká šance na úspěch ještě bude. Kdo z vás dostane lékárničku? Hanezima, fajn. Kdo z vás dostane oblokomet? Viper. Máme útočníka? Máme. Ten dostane oblokomet. A Viper dostane lékárničku. A hnedka v dalším měsíci musíme objednat vojáky. Bude to stát hodně, ale musíme objednat vojáky, no. Moc jako na výběr fakt nemáme už. Tak jo, no, snad se z toho nějak zotavíme. Nevidím to optimisticky, ale udělám, co bude v mých silách.